Komu vadil zdravý a vzrostlý kaštan? To je otázka, kterou se zabývají strážníci a úředníci v Hradci Králové. V historickém centru města tam totiž někdo navrtal do stromu několik děr a do těch pak pravděpodobně nalil jedovatou látku, kvůli které teď strom postupně odumírá. Vzrostlý kaštan neboli jírovec roste ve vnitrobloku desítky let a teď by jeho listy byly krásně zelené. Já ho znám, jako když jsme tady bydleli, když ho tady pán zasazoval, pan Jaroš, takže to už je doopravdy nějakých 40 let. V kondici byl výborný. Každý rok spousta kaštanů, takže se tady vesele sbírali samozřejmě pro děti do školy. Tady vlastně nic pořádného není, jako co se týče takový ty zeleně a toho stínu, takže a ničemu tady nevadil. Ale už na první pohled s ním teď něco není v pořádku. Strom začal usychat a hned bylo jasné proč. Hlídka na místě zjistila, že do kmene stromu je navrtaných 7 otvorů, které jsou hluboké 8 cm a zřejmě do těchto otvorů byla nalita látka, která je jedovatá pro stromy a ten strom začal usychat. Strom je u své paty dírami doslova prošpikovaný ze všech stran a je pravděpodobné, že do nich někdo nalil neznámou látku, která se na zdraví kaštanu začíná velmi rychle podepisovat. 2 dny zpátky jsme zjistili, že vlastně na patě toho stromu jsou navrtané otvory a zcela evidentně asi ten strom někdo otrávil. Je to barbarství v tomhle. Je to zhruba 2, možná 3 roky zpátky, jak jsme si všimli, že už se ho někdo pokoušel nařezávat. Podobné zásahy do městské zeleně přitom nejsou v Hradci Králové výjimkou. Setkáváme se s tím, že jsou dost zatlučeny různé předměty, které tam nemají co dělat, nebo po případě jsou stromy navrtány. Kdysi zdravý a krásný strom je dominantou vnitrobloku přímo v historickém centru města, kde jsou problémy s parkováním. Je otázka, komu je trnem v oku. Městská policie pojala podezření, že se jedná o přestupek podle zákona o ochraně krajiny a přírody, proto celou událost bude oznamovat správnímu orgánu města. Pro televizi Barrandov Bohuslav Štěpánek.